Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Dnes vám přinášíme 7 tipů, jak najít větší radost v životě. Všechny vnější podněty přinaší radost krátkodobou, dočasnou. Jak tedy zabezpečit, aby vaše radost byla trvalá? 7 tipů, jak se radovat více, každý den. Souhlasíte, že je potřeba cítit radost, protože je nutnou součástí našich životů? Zhodneme se na tom, že pokud ji nemáme, pak ve skutečnosti vlastně jen přežíváme a stále cítíme, jako bychom nebyli úplní, či jako by nám něco scházelo. A zhodneme se také na tom, že vnější podněty, jako například dosáhnout ocenění, složit zkoušku, dosáhnout nějakého cíle, či drahá auta, velké domy, nebo jakékoliv množství peněz, trvalou radost ani štěstí jednoduše nepřinesou. Pokud ano, pak když se zhodneme na tom, že nám vnější podněty trvalou radost nepřinesou, pak si také uvědomujete, že všechny vnější podněty přinášejí radost pouze krátkodobou či dočasnou. Radost, která jaksi není trvanlivá a netrvá věčně. A dříve či později nám začne připadat běžná, až ji nakonec přestaneme oceňovat a cítit. Je to tak skoro všeho. Všechny vnější věci či podněty, které i třeba zpočátku způsobí a přinesou radost do našeho života, se nám po nějaké době přejí, nebo zcela zevšední. A taková ta dětská radost z nich postupně opadne. Hledat tedy radost ve vnějších podnětech, to nás dříve či později přivede na cestu nespokojenosti a v krajním případě frustrace. Sice kolem sebe nazhromaždíme pěknou spoustu věcí, zejména pokud si myslíme, že nám trvalou radost přinese nějaká nová věc, nový dáreček, který si pro sebe sama koupíme, ale ve skutečnosti nám to tu pravou, trvalou a dětskou radost nepřinese. Kde tedy jinde hledat radost? Jak udělat radost trvalou? Ta radost, o kterou nám jde a která je trvalá, je způsobena něčím jiným. Ta radost, o které se tady bavíme, není tvořena vnějším podnětem, jež dočasně způsobí, že cítíme radost, ale naopak je vytvořena uvnitř nás samotných na základě našeho vlastního rozhodnutí, způsobu života, kterým si zvolili žít, tím, kterým kam směřujeme svou vlastní pozornost, životní filozofii, kterou jsme si vytvořili či osvojili, cesty či poslání, které jsme si rozhodli naplnit. Pojďme si o tom promluvit více. Jedná se tedy zejména o práci ve vašem vnitřním světě, protože když si to dobře poskládáte uvnitř sebe sama, budete cítit radost a štěstí, které je produkováno na základě něčeho, co je mnohem trvalejší, než jen vnější podněty, které časem zmizí či se omrzí. Když použijete 7 následujících typů, mnohé se změní. Žijte život jednoduše a zvýší se vaše radost. Pořiďte si zápisník vděčnosti a připomeňte si svou radost. Zbavte se svého lpění na věcech a lidech a také svého mušení. Přestaňte se strachovat o nepodstatné věci. Neporovnávejte se příliš s ostatními. Buďte tady a teď. Žijte v přítomnosti, jak jen můžete. Pomáhejte ostatním a mějte větší radost. Jestliže vás těchto 7 typů zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký.